Krásný den a máme další týden pro náš kurz Pilates, čemu se v daném týdnu věnovat, čemu dávat pozornost, na co se do toho svého života a taky těla podívat. Minule jsme měli kartičku Chovej se ohleduplně, takže věřím, že jste se ohleduplně sami k sobě chovali, ke svému tělu. A co pak nám radí dneska? Intuice, kartičky, na co v tom svém životě, konání, myšlení, v tom našem vztahu k tomu našemu tělu dávat pozornost. Co pro své tělo udělat nejlepšího v tomhletom čase, v následujícím týdnu? Abrakadabra. Hoho. Aha. Najdi svoje štěstí. Raduj se ze života, i když se ti zrovna nedaří. Zkus na všem hledat něco dobrého. Štěstí je stav mysli. No to je moc hezká kartička. Skoro tak pořád navazuje na to Chovej se ohleduplně a ty kartičky, co jsme měli předtím. Protože možná je fajn se začít dívat do sebe, do své hlavy, na své myšlenky, na to, co se děje okolo, jak o to přemítám, jestli ty situace beru jako neštěstí nebo příležitost, jestli spíš jako nadávám nebo žehrám a stěžuju si, jestli se cítím spíš právě, že jsem víc smutná, nešťastná, na všem spíš se dívám jako, že tam hledám ty kritické věci, že víc ty věci kritizuju, třeba i ty lidi okolo. Kolikrát to nebývá ani tak, že si všimnu, ale na sobě, že samu sebe kritizuju, ale určitě, když kritizuju ty ostatní, tak se podívám, jestli kritizuju i já. Jako poslouchejte se. Někdy to je těžký pozorovat samu sebe, tak si třeba začněte všímat svého partnera nebo kolegyně v práci nebo kolegy a jestli si všimnete, že oni tak jako kritizujou, že na všem vidí nějaký mouchy. Samozřejmě v dobrým, že to chtějí vylepšit, takže upozorňují na to, co je špatně. Mrkněte se na to a podívejte se na sebe, jestli to náhodou takhle neděláte taky. Třeba i na tom svým těle, že se díváme na to, co je na něm špatně. Že se díváme, kde nás to bolí. Spíš na tyhle ty části. A mohli bychom se přitom dívat na to, ve kterých místě nám je dobře, zaměřovat tu pozornost právě na to hezký, že vlastně to moje pravé koleno je báječný, to levý třeba bolí, ale to pravý je výborný. Tomu se daří skvěle, to mě hezky nosí, to mě pěkně drží. A dávat pozornost právě tomuhle z toho, radovat se z toho, že mám nějakou část těla, ve který mě je hezky, dobře, funguje mě dokonale. Je to můj miláček báječnej, prostě ocenit upřímně tu část těla, které je dobře. To, co funguje. A všimnout si a opravdu se naladit na to, že jsem šťastná. Že jsem z toho, že mě ta moje noha funguje, že je prostě báječná, tak jsem prostě šťastná a vděčná. Prožívat to štěstí, všímat si těch šťastných chvil, že mám na svém těle mraky věcí, které jsou výborné, protože my buď jsme nešťastní, anebo jsme třeba v neutrálu. Takže se na tohleto podívat, ale kartička nás tomu prostě vyloženě vede. Raduj se ze života, i když se ti zrovna nedaří. Zkus na všem hledat něco dobrého, protože štěstí je stav mysli. Už v tom filmu Cesta do Študákovy duše štěstí to je jenom muška malá. To je přesně ono. Ona to je totiž taková malá muška, která jako vylítne. Tak pojďme tu mušku pozorovat a
najděme svoje štěstí. A já vám přeju, ať se to daří dobře. Mějte se skvěle ve svém těle, s láskou a s úsměvem. A najděme svoje štěstí, ten stav mysli. Tak jo? Těším se na vás, na vaše zprávy, jak to máte vy, co třeba vám ta kartička řekla a co jste se z ní třeba dozvěděli a o sobě dozvěděli. Tak jo, tak zatím ahoj.